Prezidentem nemůže být jen tak někdo. Ano, slyšíte správně. Zákon stanoví několik podmínek. Musí to být občan České republiky, kterému je alespoň 40 let a který je svéprávný k výkonu volebního práva. Zvolený prezident se neujímá úřadu i hned po svém zvolení, ale až po složení slibu. Ten skládá do rukou předsedy Senátu na společné schůzi obou komor parlamentu, která se uskuteční v březnu. Prezident České republiky je hlavou státu a plní řadu rolí. Jeho postavení definuje samotná ústava. Ta mu kromě ceremoniálních funkcí svěřuje i mnoho významných přímých kompetencí. Jmenuje například předsedy nebo místopředsedy Nejvyššího a Nejvyššího správního soudu nebo se souhlasem Senátu soudce Ústavního soudu. Tím tak zásadním způsobem ovlivňuje právní prostředí v zemi. Má také zásadní vliv na ekonomické směřování země. A to proto, že jmenuje členy Bankovní rady České národní banky. Prezident je také vrchním velitelem ozbrojených sil.